Tak, co pak to rusové a ukrajinci zase provádějí? Rusové dobyli další město v Doněcké oblasti, pokračují vtažení na klíčový Pokrovsk. Vážení, tahle zpráva v mainstreamových médiích je přesně to, co se dělo před týdnem. Někdy mám pocit, že mainstreamová média jsou extrémně pozadu za tím, co probíráme v našich videích a na našich streamech. Na druhou stranu to asi můžeme chápat v tom smyslu, že mainstreamová média musí být trochu opatrná v tom, co budou vytisknout nebo co budou zveřejňovat, jelikož když napíšou nějakou blbost, tak se pak musí omlouvat, někdy je může někdo zažalovat a tak podobně. Zatímco já, když řeknu nějakou blbost nebo řeknu něco předčasně, pře třeba týden předtím, než se to skutečně stane, tak jediný, co se stane, je, že vy mi řeknete, ty seš ale dement a já řeknu, no to máte pravdu a jedeme dál. Jo? Takže já jsem svobodný médium, který je mimo mainstream a tím pádem mám větší svobodu v tom se i Lid a tudíž nemusím být tak opatrný na to říkat různé věci. To ale nic nemění na tom, že mainstream je často pomalej. A tento argument, který jsem přednesl, že musí být opatrný, se občas smazává, a to ve smyslu v tom, že mainstream docela často říká věci, které jsou předčasné, které jsou hloupé, které jsou špatně, a pak to prostě jenom přejdou. Tudíž otázka zní, Jestli je mainstream jenom pomalej, nebo jestli si dává větší pozor na to, co se děje nebo neděje. Nicméně to, že rusové dobily město u Pokrovsku, a konkrétně Novohrodivku, tak to my už víme docela dlouho, na, toho, na to už jsem referoval, na to už jsem odkazoval před, před minulým videem, před minulým videu před minulým streamu a my se dneska podíváme na to, co je teda v tuhle chvíli aktuální pro dění na frontě a nikoli na to, co je aktuální podle mainstreamových médií. Možná si říkáte, Lukáši, zbytečně se vymezuješ proti mainstreamovým médiím a zbytečně poukazuješ na to, že ty seš lepší než oni. A máte pravdu, dělám to, protože si přihřívám svoji polivčičku a měm mňam chutná moc. Nicméně, teďka teda už začneme situaci na frontě a vzhledem k tomu, že se jdeme bavit o tom, že se lidé zabíjejí a o tom, že válka je odporná věc, tak je na každém zhodnotit, jestli začít tohleto trochu odlehčeně a vtipem je nevkusné. Podle mě možná trochu ano, ale nemohl jsem si pomoct. Tak, teďka, když se podíváme samozřejmě na kurskou oblast, kterou budeme tak jako vždycky popisovat jako první, tak začneme, začneme na západě kurské oblasti, kde i nadále rusové dělají onu definici šílenství a sice, že opakují to samé stále dokola a očekávají, že dosáhnou jiných výsledků. To, co dělají stále dokola, je to, že staví přes řeku Sejm pontonové mosty. Asi očekávají, že se toho Ukrajinci nevšimnou, ale ti mají v tuhletu chvíli dronové oči a uši úplně všude a pokaždé, když Rusové postaví nějaký pontonový most, tak jim přiletí nějaká bomba nebo raketa, to velmi rychle zničit. A to se stalo i tentokrát, Rusové postavili pontonový most přes řeku Sejm, následně to Ukrajinci objevili pomocí dronového průzkumu a následně tam navedli a pustili několik bomb, které pontonový most vyřadili z provozu. Tak, jako už se to stalo několikrát. Kromě toho, Ukrajinci zahájili svůj útok mechanizovaného charakteru blízko u Komarova, jižně od Koreneva a tento útok nevyšel. Nevyšel, byl zastaven, Ukrajinci přišli o několik vozidel a museli se stáhnout. To nás přivádí k tomu, co říkají někteří ruští milblogeři a sice to, že... Ukrajinci stahují z oblasti obrněnou techniku kvůli tomu, že obrněná technika má příliš velké ztráty a slyšeli jsme i hlasy o tom, že už tam Ukrajinci téměř žádné tanky a obrněnce nemají. To, že byl proveden obrněný mechanizovaný útok, jasně naznačuje, že tato zpráva o tom, že Ukrajinci nemají mechanizované jednotky a stáhly je, je lživá a případně je to omyl. Jo, samozřejmě nevíme, jestli tato zpráva byla úmyslně vypuštěna jako lež, nebo je to koupium ze strany ruského propagandisty, případně je to prostě jenom věc, že se spletl. To samozřejmě nevíme. Kromě toho, kromě toho Ruso Ukrajinci ještě provedli útok ve směru na Gluškovo, který byl taktéž zmařen. Co se týká Koreneva, tak tady mají Rusové poměrně úspěch. Dokázali Ukrajince vytlačit ze severovýchodní části Koreneva a dokázali si tedy v Korenevu zajistit pevnější pozici, což je vlastně jeden z prvních, jeden z prvních úspěchů ruských sil v ruské oblasti v ohledu na to, že se snaží Ukrajinci nějak od někud vytlačit nebo zastavit. To, že dokázali Ukrajince vyhnat ze severovýchodu Koreneva, je úspěch. Rozhodně je to úspěch a je to něco, co je taková první vlaštovka pro ruské obránce v kurské oblasti. Nicméně na celkový vývoj a na celkový vliv na infrastrukturu a na držení pozic tohleto vytlačení Ukrajinců nebude mít žádný, žádnou účinnost a teprve další, další územní zisky Rusů by mohly mít teprve nějakou účinnost. Na tohleto, jak jsem říkal, může být ona prvotní vlaštovka. Nicméně na to, aby zde rusové provedli nějaké větší protiofenzívy. Je zde stále ještě příliš málo jednotek a příliš málo munice. Rusové stále nedokázali do oblasti dopravit tolik jednotek, aby mohli provést protiofenzívu, ale už tam mají dostatek sil na to, aby dokázali Ukrajince zadržovat případně, případně odrážet jejich útoky. Co se týká další části kurské fronty, tak rusové bombardují pogrebku a jejich okolí. Zdá se, že to ale není ofenzivní bombardování, dělostřelecký bombardování, ale defenzivní dělostřelecké bombardování. Takže to znamená, že by zde Ukrajinci mohli provádět nějaký další útok a z toho důvodu jsou tedy pod dělostřeleckou palbou, aby byli zastaveni a zdrženi. Teďka bychom potřebovali trošku i, eh, trošku i upravit informace o tom, kolik území vlastně Ukrajinci dobili. Ukrajinci říkají, že dobili až 1200 km čtverečních území. Ve skutečnosti se zdá, že dobili asi 960 km čtverečních a ten údaj, který uvádějí, je tedy nepravdivý. Ale je pravda, že Tady záleží na tom, co znamená dobily a jak to kdo myslí. Protože občas se uvádí, že kontrolují území, a občas se uvádí, že dobily nějaké území. A je pravda, že některé území může být. Kontrolováno a zároveň to nemusí být území, které je dobyto. Například jsou tady části, které jsou Ukrajinci velmi tvrdě kontrolovány v tom smyslu, že tam mají dronovou nadvládu a že jsou tam drony a že tam útočí a že jim tam rusové nestačí, ale nejsou tam prostě ukrajinští vojáci ještě přítomní. Takže to je takové hraní si se slovíčky. Nicméně, jak se zdá, tak skutečně pod kontrolou, jakože pod kontrolou, jakože tam tudy prošli ukrajinští vojáci a jakože by ruští vojáci se museli nějak prostřílet přes někoho, aby se na to území mohli dostat, tak to je asi 200, pardon, 960 km čtverečních. To je tedy k Kurské frontě. Nyní, když se přesuneme k Charkovské frontě, tak tady to bude rychlejší. Z ukrajinské strany tady přichází protiofenzíva u Hliboké. Tam se Ukrajinci snaží něčeho dosáhnout už delší dobu. Už několikrát se tam snažili protiútočit, zatím nedosáhli významnějších úspěchů, nicméně Hliboké další místo, kde Ukrajinci zahájili útok a kde se snaží tlačit. Na druhou stranu rusové zahájili útok ve okolí Vovčanskou a ve Vovčanskou samotném došlo asi ke čtyřem útokům, všechny byly zničeny a zlikvidovány. S tím, že jak je tady na té mapě ukázáno, že rusové mají kontakt se svými jednotkami vlastně na jižním cípu, zde tenhle ten jižní cíp tak tady ve skutečnosti není přímý kontakt, to území není přímo propojené, jsou tady ruské jednotky odříznuté a obklíčené a Stále se drží. Stále se drží z toho důvodu, že se Rusům daří jednotky zde obklíčené zásobovat pomocí dronů. Takže Ukrajinci tam pořád pálí bomby, pořád tam pálí z minometů a pořád se je snaží vyštípat a šikanovat, ale nedaří se jim to a Rusové se stále drží díky zásobování a díky tomu, že tam mají poměrně pevný krytí. Když se podíváme na severovýchod, tak tady máme menší ruský úspěch severně od Kupiansku, zde postoupili o pár kilometrů a zároveň Zároveň obec Sinkivka je pravděpodobně v tuhle chvíli již v držení ruských vojáků. Zprávy jsou to zastaralejší, je to několik dní stará zpráva, že se Rusům podařilo postoupit severně od Sinkivky a tudíž se předpokládá, že nová aktualizace, která přijde, tak bude o tom, že Sinkivka padla. Jinak tahle ta část fronty je ta část, ze které pocházejí zde přítomné hořící záběry, Ono momentálně teda má Ukrajina obrovské problémy s lesními požáry a s požáry obecně, jelikož sucho a válka dávají dohromady docela dost požáru, ale není tomu tak, že by Ukrajinci jako výrazně pomáhali tomu nešíření požáru. Chci tím říci, že tenhle ten požár například byl způsobený dračím dronem. Ukrajinci používají v téhleté části fronty dračí drony, což jsou v podstatě drony, které začnou na nepřítele sypat termit. Termit to je látka, která hoří při 3000 tisících stupních Celzia, dokáže tavit pancíř a tak dále a samozřejmě i zapaluje okolí. No. A nutno říci, že když způsobíte požár, který se šíří k pozicím Rusů, tak to může částečně způsobit, že se Rusové musí někam přesunout a můžete je vlastně formou toho požáru i vytlačit pryč ze svého území nebo z území, kde nechcete, aby byly. Takže dračí drony, sypání termitu na Rusy a zapalování ukrytů. To je severovýchodní fronta. Když se přesuneme k Bachmutu, tak tady se nám to trošku oživilo. Rusové zintenzivnili tlak na Časiviar. Tento tlak je tak velký, že se přepokládá, že se velmi brzy bude ustupovat. Otázka zní, co to znamená velmi brzy. Nicméně ten tlak je obrovský, nebo jako obrovský, je větší, než si ho pamatujeme z minulých týdnů a měsíců. Je podobný, jaký byl třeba na jaře. A co se týká například ovce, o obce Klišivka, tak tady to vypadá, že konečně Rusové dosáhnou jejího obsazení, jejího dobytí, pokud se tam teda Rusům zásadně něco e, neskazí. Jo, my už jsme tady mluvili před dlouhou dobou, že Klišivka, Andrijevka, Ivanivské jsou na spadnutí a že už to tam Ukrajinci nemůžou udržet a že to povede k tomu, že se otevře cesta na Konstantinivku a obklíčení časy, věru a všechny tyhle ty věci. No nakonec, co tam Ukrajinci dokáží? udržet a dokázali to udržet o několik měsíců déle, než jsem myslel, že jsou schopni to udržet. Ale teď už to vypadá, že skutečně ta schopnost držet Konstantinivku je čím dál nižší a situace v oblasti je pro Ukrajince extrémně, extrémně vážná. No a časy ten taky dostává pekelně naloženo. Jo, už minule jsme mluvili o tom, že Rusové právě se dostali severně od časy věru a budou na něj tedy útočit z více stran a bude to tam prostě nepříjemný. Když ale máme přejít k vlastně pozitivnějším zprávám z ukrajinské fronty ze strany Ukrajinců, tak to je taková, že Rusové nedokázali postoupit za poslední dny ani o ulici v Torecku, boje tam stále trvají a ještě k tomu se vrátil Azov, Vrátil se Azov a v tuto chvíli provádí protiútok v New Yorku, dokázal získat severní část města, zatlačit Rusy do středu a v tuhle chvíli to vypadá tak, že Azov drží sever New Yorku, střed je takový území nikoho, kde se bojuje a jich je ruský. Jinak v této oblasti u Bachmutu, u Bachmutu a Torecku a tak dále, tak se docela dost osvědčuje ukrajinská 93. mechanizovaná brigáda, která má poměrně velké, velké úspěchy v tom, že pomocí svých dronů loví drony nepřítele. Jsou to vlastně specializované drony na to, aby útočili na cizí drony a mají tam jako poměrně velký kill count nepřátelských ruských dronů, takže ta dronová válka, která nám na Ukrajině vlastně začala před nějakým tím rokem a půl pořádně, tak ta dronová válka za ty roky se vyvinula a dostává jako skutečný, skutečně, skutečně velkolepý parametry a je jasný, že drony jsou zásadní věc, na kterou se budou muset armády v budoucnosti zaměřit, protože válčení pomocí dronů na ukrajinském bojišti dosáhlo zcela nových rozměrů. Je, bude to pravděpodobně úplně nový způsob používání e, různých bojových prostředků. Vzniknou o tom celé učebnice, jak používat správně drony, a úplně nové taktiky na bojišti budou sepsány na základě války na Ukrajině pravděpodobně je tady velká šance, že se budeme učit od Ukrajinců, jak to dělat správně, jo? což tato šance je obrovská a neřekl bych, že, že vůbec existuje naděje, že bychom se to od nich neučili. Pravděpodobně prostě nás to budou učit, jak se to dělá, protože to oni jsou architekti mnoha dronových, dronových akcí, které jsou poměrně průkopnický. A co je pro NATO například trošku vztyčený prst, je to, že i ruská strana je v dronové technologii a ve využívání dronů v rámci války vlastně strana, která se učí. Takže armády NATO by určitě neměly zaspat a určitě by měly reagovat na to, že jeden z jejich největších nepřátel, tedy Ruská federace, získává obrovské zkušenosti v dronové válce a ví, že drony jsou budoucnost. Jo? To je jenom takový malý vstup. Nic Nicméně Azov u New Yorku se činí a Azov je zpátky. Otázka zní, jestli to není i pro Rusy poměrně dobře, protože oni mají s tím Azovem takový romantický vztah v tom smyslu, že zajmout nebo zabít příslušníka Azovu je pro ně prestižní událost. Jo? Takže vylákat takhle Azov do boje a střetnout se přímo s Azovskou jednotkou, to je určitě něco, co může co může být pro Rusy vlastně z propagandistického hlediska, z propagandického hlediska příjemné. Teďka, když se podíváme na tu nejvíce problematickou část fronty, tak hrodivka, na tu se útočí samozřejmě a tak dále. Nicméně je důležité říci, že ruský postup před Pokrovskem byl zastaven. Byl zastaven, byl zastaven na třetí obrané linii těsně před Pokrovskem. A je to dáno tím, že za Pokrovském čekali záložní síly, které se zapojily do boje, hodně se spekulovalo o tom, jestli ty záložní síly třeba jsou, nejsou určené na to, aby byly rusové sevření do kleští nebo něco takového, ale vypadá to, že se tedy záložní síly už zapojily do boje a za použití té třetí obrané linie byly rusové zastaveni a už nedokážou v tuhle chvíli postupovat dál na Pokrovsk. Je to dáno tím, že ta obraná linie je dobře vybudovaná, je to dáno tím, že tím, že přišly zálohy, tak ta obraná linie je dobře obsazená, je zaplněná a kromě toho, ta ofenzíva Rusů a ten postup Rusů byl prostě extrémně dlouhý a extrémně vyčerpávající. A Rusové už zkrátka nedokážou být tak, tak drsní a tak silní v prorážení a prolamování obraných linií, jako byli na začátku, jelikož zkrátka postoupili příliš daleko, příliš rychle a jsou unavení, jsou materiálově vyčerpaní a stojí proti proti dobře opevněným liním, kde je hodně chlapů. Co se, týká, co se týká hrodivky jako takové, tak hrodivka bohužel je místo, které bylo udrženo ukrajinskými obránci a bylo udrženo za velkých strát. Hrodivka je hřbitov, jak pro Rusy, tak pro Ukrajince. Tady to není vůbec pěkný, tady je to prostě hodně špatný. Kde je to Docela špatný, tak je Selidové. Zde e, stále se snaží, jako na Selidové se stále Rusům daří postupovat. To není ta část obrané linie před Pokrovském. Tady se jim daří vstupovat do města a bojují v ulicích. A kromě toho, i Ukrajinsk je místo, které je stále ještě dobýváno a kde Rusové stále ještě postupují. A ten kotel, který zde vidíme, a o kterém jsem mluvil na videu minule, tak se uzavírá, prohlubuje a je čím dál vážnější, takže to území pravděpodobně velmi, velmi brzy Ukrajinci ztratí. Tudíž vlastně je ta nejzásadnější dobrá zpráva pro Ukrajince je to, že se jim podařilo Rusy zastavit před Pokrovskem, ale samozřejmě na většině fronty se Rusům stále ještě daří. No a poměrně dobrá zpráva je to, že dokázali obsadit část New Yorku zpátky, tož taky jako není úplně k zahození. A to, že se stále ještě drží v Kursku a stále tam jako ještě relativně mají iniciativu, to je taky relativně relativně pozitivní. Tudíž celkové zhrnutí momentální situace na frontě je takový, že se to trošku zvrátilo na ukrajinskou stranu v tom smyslu, že rusové už nemají takovou převahu, že už nepostupují tak rychle, že Ukrajinci dokázali někde zaútočit zpátky a tak. Ta situace se více vyravnala a je to tudíž pozitivnější pro Ukrajinu než to bylo, ale to neznamená, že by najednou Ukrajina vyhrávala nebo tak něco. Nechte si ty svoje fatalistické e, vešplechy, vešplechty, nepište je do komentářů, protože to jsem neřek, nikdo to neříká a jediný, kdo si myslí, že tím myslím, že Ukrajina začala vyhrávat, jste vy, protože jste idioti. Jo? E, nicméně nevadí, stává se. Každý nemusí být chytrý a rozumět tomu, co se děje na frontě, nebo vědět, odkud e, brát informace, aby rozuměl tomu, co se děje. Takže tak. Kupujte trika a podporujte tuhle tvorbu. Jste skvělí. Vy, co teda nejste dementi, vy jste skvělí. Takže tak.